A zakončit to jenom malinko, někdy takovým drobným tíkem,
Ani to věděla a dokonce jeden pán, nevím proč, šel s ní až sem. A ona říká, nic věc udělat nemusím, protože je jasné, že vás odebrali z mě a že bych to dělala. Takže tím bych já zapomněla a ještě jednou s velký poděkování na vyšší svoji. Thank you.
a již několik let, respektive několik desetiletí dělám vedoucí tady v Domě dětí v symfonii. A zároveň, to se nestydím říct, jsem tu symfonii i vlastně vybudovala. Měla jsem jednu pracovnici, která byla, jak se říkalo, dělná a byla přes estetiku. A druhá byla dělná a byla přes takovou přesou, přes myšlenku. A tyhle ty dvě volky, včetně mě, jsme vlastně potom řídili celou, to bylo aspoň 10 let, celou symfonii, včetně stavby, včetně 800, 900, 1000 dětí, 80 externích pracovníků a těch dalších a dalších akcí, všechno se to v pohodě stihlo. Další krásná věc byla ta, že ta paní učitelka, která nám tady učila, paní Píšová, která učila tu estetiku, tak měla ve svém kroužku dvě žákyně, nějaké paní inženýrky Šustrové, což byla architektka. A ta teda říkala, že by nám ten dům nakreslila. My jsme říkali, my ještě nemáme ten dům, dáme žádný, nevíme jaký, ale tím, jak jsme byli pod krajem, tak jsme se tak rozlíželi, co by tady z toho kraje jsme mohli jako přemyslit. A byl tady zrovna na tomto místě postavený sál symfonického orchestru Středočeského kraje a ten nám beze zbytku ten kraj přepustil včetně pozemku. Už jsme převzali tenhle ten barák, už jsme převzali celý sál, už jsme převzali elektriku, převzali jsme vodu a to a to doplatili a teď najednou nám stoupnul šílený spotřeba elektřiny. Jsme řekli, no, co se tady mohlo stát, tady nic není zavřeno, je leden. Tak jsme tak tajně jako chodili sem. No a oni se stalo to, že se nám sem nastěhovali dva bezdomovci. A jeden byl šikovný elektrikář. A převedl si tu elektriku dozadu do takového malinkého domečku, kde teda bydlali. Takže my jsme měli další věc, jako sociální, že jsme se museli zbavit těchto bezdomovců. Tak jsme se vytěrali nějaký způsobem. Zbavili, ale byli to slušní lidi, takže včas odešli. A už to mohlo teda začít dělat. Tak protože to bylo vlastně od sálu až k těm kamenům, které se dovezly jako první, byla Sahara, to byla rovina. Takže jsme se nechali na výst kopce hlíny, který vypadal jako výkopy, to vypadalo příšerně, tak pak přišel naštěstí záhradník, který teda z toho udělal skutečně kopečky, které vypadaly jako kopečky a zasadil kaštán, protože říkal, že každý dítě musí mít kaštán. Tahle špice za mnou, ta dotvořila vlastně celé dílo a je to taková trošku unitva poděda, protože celá ta budova je vlastně i pozemek je kraje a je to z toho důvodu, že na Grexu, na druhé straně parku, je podobná špice a počítalo se s tím, že ten park bude tam vlastně začínat, bo uzavřen tou špicí, tady bude uzavřen také tu špici a za ním je ještě kus park, to bylo původní plánu Poděbrad. Bohužel teda se rozprojovaly ty pozemky za tímhletím domem dětí a jsou tam, je tam taková zásadba, ale kdyby pokračoval park, tak vlastně tohle to je taková, bych řekla, srdeční poděbradská záležitost, kterou jsme sem dali udělat jenom kvůli poděbradní cestě, protože je to vlastně pro poděbraďáky ta data budova. Tak příjemná to je úžasná věc, protože si představte, že tohle je úplně poslední potomek jednoho filodendronu, který ten přežil ještě z toho symfonického orchestru. Takže jestli ho zalivali pivem, to mu prostě vydrželi přes ty zimy. Tak jsme ho nakonec vzali, celý jsme ho rozřežali a vlastně už 20 let tady má svoje potomky a nic jiného, než tahle ta kytka se tady v těch halách té symfonie nepěstuje. Celá budova symfonie vlastně byla postavená, ale neměla vůbec žádnou výzdobu, protože už nebyly peníze. A já jsem jezdila kolem sprejerské stěny u Bílé růže a tam byly některé věci udělané fantasticky. Takže jsem si tam vyčíhala kluka mladého dredy, pěkné. Seskočila jsem z kola, teď jsem se k němu jako přibližovala, přede mnou ustupovala, protože si myslela asi, že mu budu nadávat. A já jsem ho mám uprosila na kolenu, jestli by se nestavil tady z té symfonie a jestli by nám tady neudělal výzdobu.
Já tuším, že se jmenovala Helenka. A potom tady tři neděle dělal a udělal tady celý obrazový soubor, který je v hale. Pak udělal ještě velký obraz, který teďka nevisí, ale bude zase viset. A protože jsme v zařízení měli strašně starý nábytek a nedalo se s tím nic dělat, nebyly peníze, tak udělal ještě, nasprejoval všechny židle. Takže my jsme vlastně měli moderní nábytek díky tomu hledu. Thank you.
Yeah.